A čistý, čistý, čistý. Čau ahoj, já jsem Miki, zpěvák z kapely Foxo. Ale právě nám vychází rozhovor v e-reportu, tak si ho dejte, protože se dozvíte, co všechno jsme museli zakusit a co všechno předcházelo a co všechno následovalo. Po vydání naší desky Adam. Spousta zajímavostí pro vaše oči, uši a duše. Čau. We'll be right back.